Tak v televizi je právě teď Bixí. Ještě tady máme Čendu. Čenda, to je už můj kámoš. Nazdar, Čendo. Čenda má i navíc takový župánek parádní. A motýlek. Pejskové mají motýlky, paráda. Tak kromě pejsků, kromě teda Čendy a Bixí, vítáme taky Kristýnu Sedlákovou a taky Karolínu Hájkovou. A budeme si povídat o tom, že v Praze se koná jedna psí akce a taky o tom, jak si vlastně pejska osvojit, pokud ho chceme si vzít z útulku. Tak, vítejte. Dobré ráno. Dámy, tak nás nejprve pozvěte na tu psí akcičku. Dobré ráno. Takže já bych ráda pozvala všechny milovníky pejsků dneska na náměstí Míru na Praze 2 od 4 hodin, kde bude probíhat psí den a bude tam spousta osvěty, spousta zábavy, bude tam agility, soutěže, bude tam i útulek, takže vlastně se můžou lidi dozvědět, jak správně adoptovat pejska, jak se vyhnout tomu, aby si pořídili pejska z množírny. Dneska už se i hodně pejskové překupují, což se málo ví, takže budeme se snažit šířit tento den osvětu proti těm množírnám, překupníkům a snažit se pejskům pomáhat. Mm. Karolíno, mě zaujalo to, že jste říkala, že se psi překupují. Mm. To znamená přesně konkrétně co? Tak dneska už myslím, že je docela dost známé, že jsou množírny psů. Mm-hmm. Lidi už i tak nějak tuší, jak se vyhnout množírně, ale jsou i obchodníky cize psy. Já tomu říkám, že vlastně jezdí jak do pekárny pro rohlíky a prostě nakoupí pejsky, vykoupí štěňátka a potom je prodávají na internetu dál. Mm-hmm. Ne, je super, že pokud nebyly zaplý kamery, tak pejskové zlobili, štěkali. Zapla se kamera, hele, na červenou, štronzo, a jsou připravený pohledy do kamer, tak to má být. Teď nám řekněte, teda překupování pejsků, to je jedna věc. Jak poznáme, že je pejsek z množírny a co vlastně hrozí, pokud si teda pejska z množírny vezmeme? No, já si troufám říct, že běžný člověk to nemá šanci poznat, že má psa z množírny kor. Víte, co je problém? Že právě ten běžný člověk toho pejska chce, ale... No, je to velký problém a opravdu výběru psa a plemene a i správného chovatele, od kterého toho pejska pořizujeme. A ať už je to pes s papírama, bez papíru, voříšek nebo z útulku, tak vždycky by tomu ty lidé měli věnovat pořádnou péči, ověřit si toho, nechat si třeba doporučit, od koho si toho pejska pořídili, že třeba známá má, tak právě takhle. Protože opravdu ty praktiky těch množitelů a překupníků běžný člověk už nemá dneska šanci odhalit. Já si myslím, že se to odhalit trošku dá a měli bychom mít takovou tu zdravou drzost, kdy přijdeme k někomu a prostě řekneme, mohla bych vidět, kde pejskové jsou, mohla bych vidět maminku, případně tatínka. A tímhle tím už se dá docela dost odhalit. Když jsem viděla obrázky s množíren, tak přece jenom pokud by mě někdo zavedl do této místnosti, tak asi nejspíš hned volám policii. Asi peklo. Co nám hrozí, pokud si teda pejska z množírny vezmeme? Ať už nám, jako majiteli, a nebo hlavně tomu pejskovi, protože zdravotní problémy jsou asi na snadě. No nejenom zdravotní problémy, ale i nějaké psychologické problémy. Jako například to, že když pejsek nemá psychicky zdravé rodiče, tak i on i takovéhle věci se dědí. Takže nejenom to, že může být psychicky nevyrovnaný, což může být třeba to, že může trpět separační úzkostí. Stejně tak tady ty pejsci nemají návyky ohledně toho, aby dělali potřebu venku a ne doma, protože právě jste viděli nějaké ty podmínky, ve kterých tady ty pejsci se vychovávají, což jsou hrůzné podmínky, takže ten pejsek nemá žádné návyky sociální. A většinou jsou ty pejsci i bojácní, bojí se plno věcí od nějaký střelby až po jenom rušnější město. Takže i takovéhle problémy potom můžou být. Takže ten pejsek je horší pro to, aby se nějak zařadil do té rodiny. A nemusí to být vždycky jenom ten umazlený pejsek, ale právě naopak může to v něm budit třeba agresivitu. Já jsem si vždycky říkal, že pes nemůže být ospalej po ránu, že vždycky psi jsou po ránu čilí. Čenda by ještě spal, i na Čendu je brzo. Kdyby si viděl moje psy, když mi zazvoní budík ve 3:45, tak by si pochopil, že můžou být ospalí a že jsou strašně naštvaný, když tam přijdu a začnu je probouzet. Každopádně my jsme našim divákům slibovali, že jim poradíte, jak pro úplného začátečníka vybrat správnou rasu, protože asi by to měl být klidný a vyrovnaný pejsek. Tak jaké ty rasy jsou nejideálnější pro úplného začátečníka? Určitě nějaká ta společenská plemena a
jde o to, jaký styl života dotyčný člověk má. Jestliže je víc akčnější nebo méně akční, pokud je takzvaný jakoby povaleč, tak samozřejmě Petr, se k němu hodí. Ne, to mluví k tobě, Peťo. OK, já nejsem povaleč. To je reklama zase, ježíš. Mám by se viděl Čenda. Mně by se líbil, ale mně se fakt Čenda líbí. Mně se totiž líbí v tom županu, jako je pohodový, my bychom spolu koukali večer na zprávy, viď, na ordinaci. To by bylo Čendo. Takže třeba taková čivava, Yorkshire asi jsou takový teď oblíbení, já nevím, Maltézáček, Buldoček. To jsou taková ta plemena, která teď asi nejčastěji potkávám. A kdyby chtěl někdo na zahrádku nebo nějakého většího pejska? To si myslím, že třeba vhodný taky flatcoated retriever, to jsou velmi jednoduše vycvičený psy, vycvičitelný, nebo potom třeba zlatý retriever, labradorský retriever. Sice tady ty plemena už jsou třeba část jsou taková přemnožená, dá se říct, že si člověk o to víc musí dávat pozor na tu zdravotní stránku, takže je důležité, aby si člověk opravdu prokouknul ty chovatele, jestli to tam po té zdravotní stránce je v pohodě. Dobře, my moc děkujeme. Ano, připraven Čenda, ale i Bixi tu právě teď zabírá naše kamerany. A také dvě dámy, Kristýna Sedláková a Karolína Hajková, které nám přišly poradit, jak si případně vybrat pejska, abychom nenaletěli množírně nebo ji, nedej Bůh, nepodporovali. Dám ještě jednou krásné dobré ráno, vítám i vaše mazlíčky. Tak pojďme hned začít tím, jak si vybrat tedy správně chovatele a jak případně rozpoznat množírnu. Určitě, takže člověk by tomu měl určitě věnovat více času a neukvapit se při výběru a pořízení pejska. A chovatele si pořádně ověřit, ideálně na doporučení. Dneska máme sociální sítě, spoustu lidí může poradit. Takže já bych opravdu upozornila na to, aby se lidé vyvarovali těm ukvapeným závěrům a klidně se třeba nejdřív na pejska šli jenom podívat, než si ho pořídí, aby viděli jeho maminku, která opravdu to štěně porodila. A ne, že třeba se může stát, že oni nastrčí falešnou fenu. Takže třeba ten zájemce o štěňátko by měl třeba vidět, že ta fenka má nateklé cecíky, že je to opravdu ta, která to štěňátko porodila. A ne, že je tam jenom nastrčená, aby to dobře vypadalo. Takže prosím vás, pokud budete kupovat čivavu a ukážu vám, že maminka je německý ovčák, tak opravdu tomu nemůžete věřit. Takhle, možný je všechno, ale tohle je jako fakt divný. Ne, každopádně zvážněme, ono toto téma není samozřejmě úsměvné, já se to snažím jenom odlehčit. Co se týče inzerátů, tak mění třeba i telefony tyhle lidi, nebo jak to dělají, aby splynuli s tím davem? Určitě, určitě. Já takhle lidem, když si pořizují pejska, doporučuji progooglit si ty chovatele a najít si o nich informace. Takže znát jméno, když někdo inzeruje pod jménem Čivavička, Jahůdka, tak takovým s těm inzerátům bych se opravdu a v momentě, kdy si jejich telefonní číslo zadáte do Google, tak buď vyjede spoustu inzerátů, anebo nevyjede nic, a to taky je divný. Máme někoho takového, nebo i když máme možná jako podezření, máme ho hnedka nahlásit? Aby se to jako začalo nějak vyšetřovat, policie, nebo co se má dít? No, ono je to těžké, protože tady v té zemi ještě nejsou pořádně zákony a vlastně pojem množírna tady ještě není pořádně definovaný. A určitě je dobrý před těmi lidmi varovat, ale bohužel tady zatím nejsou moc velký pravomoce s tím něco udělat, dokud nenastanou změny. Sakra, Japato, je před volbama, udělejme s tím něco. Jo, udělejte s tím něco. Dáme, ale vy jste nás také přišli pozvat na jednu akci, která se koná už dnes. Určitě moc rádi bychom vás pozvali dneska na Psí den na náměstí Míru, který začíná od 4 hodin a budeme tam přesně také povídat o tom, jak se vyhnout množírnám, jak správně adoptovat. Budou tam i například tady kolegyně Kristýna bude povídat o tom, jak správně vybrat pejska a jaký můžou mít třeba i tyhle ty pejskové psychické vady a jak je převychovat, co řeší tyhle ty problémy u těchhle z těch pejsků. Taky. A bude tam k vidění i nějaký psí sport, případně psí nějaké hry, u kterých určitě pejsek ukazuje své dovednosti. Určitě bude tam agility, takže si budou moct i lidi přijít zkusit vyzkoušet agility, zaskákat si, proběhnout se svým pejskem tunelem. Bude tam i útulek, bude tam liga na ochranu zvířat. Takže jakoby ten program tam bude pestrý a určitě budeme moc rádi, když se lidi přijdou podívat a něco se do nového dozvědět. Vy jste také slibovali
že našim divákům poradíte, jak si pořídit pejska, jaké plemeno zvolit. Tak se pojďme zmínit i nějaká ta plemena, pokud někdo chce menšího pejska, případně pokud někdo chce většího pejska i jako hlídače. Já už mám pejska. Dívej se, hele jo, dej pac. Panička pomáhá, Kristýna podvádí. Nic neukazujte. Je to poprvé, co jsme v televizi, tak je jako lehce nervózní, že jo? Ty nebo pejsek? Moje partnerka tady, myslím, že nic nemluví. No. Tak pojďme zpátky k těm plemenům. Jaká plemena byste doporučovala? Buď ta společenská menší, nebo teda z těch větších? Zase záleží na tom, jestli člověk je akčnější nebo méně akční, jestli člověk je více důslednější při té výchově nebo ne. Pokud jsou to ty menší pejsci, menší plemena, tak může být i ta čivava nebo Yorkshire. Když je to větší pejsek nebo střední pejsek, může to být i různý typy retrieverů. Teďka jsou třeba hodně v oblibě ohaři. Ohaři jsou sice taky fajn, ale člověk si musí dávat pozor samozřejmě na to, že ohař je původně vyšlechtěný k tomu, aby naháněl zvěř nebo k myslivosti všeobecně. Takže pak se člověk nemůže divit, že právě s tím bude mít problém, a což právě bývá to, aby ty lidé si přečetli aspoň základní věci, k čemu to dané plemeno bylo vyšlechtěno, a pak bude tušit, s čím bude mít teda popřípadě nějaký ten problém nebo nebude mít. Já se velmi často setkávám s tím, že si lidé pořídí psa, třeba vzdárný ukaz toho je Jack Russell. A hrozně se diví, že jim pejsek devastuje byt. No, ve chvíli, kdy s tím pejskem půjdu jednou denně nebo třikrát denně ještě třeba na 20 minut, tak tomu psovi to nestačí. A možná i z toho důvodu ty pejskové vymýšlí. Není to tak? Ano, jedna z věcí bývá to, že pes nedostatečně vyvenčený, nedostatečně utahaný, a pro takovéhle psy, jako je přesně ten Jack Russell, je teď hodně moderní, a lidé sice si řeknou, že to je malý pejsek, ale zdání klame, ten pejsek je velice akční, aktivní, takže přisuzovala bych to něco jako k velkým akčním plemenům. A v tu chvíli je dobrý, když lidi s tím pejskem dělají nějakou aktivitu, třeba i nějaký psí sport. Nestačí jenom procházka pro takového pejska. Ten pes musí mít k tomu nějaký vybití od, já nevím, třeba jízdu na kole nebo i přímo nějaký ten psí sport. Aktivitu. Vy máte psi, co umí jezdit na kole? No, Peťo. Tak to je. No, bych si tady umí nosí prádlo z pračky a na kole ještě. No, já jsem teďka slyšel o jednom pejskovi, který normálně pomáhá jednomu Thajci prodávat v krámě ořechy. Že dokáže ty ořechy jako přinést, odnes na váhu, pak ten Thajec to jim naváží a prodá to. Otázkou je, jak by se mu dařilo v řeznictví tomu pejskovi, jo? Ale hele, ořechy umí, to je v pohodě. Dámy, my vám moc děkujeme a přejeme hlavně, aby dnešní akce dopadla dobře a podařilo se jí udat nějaké pejsky z útulku.